rukavice a fešáci, to jsem já, Herkules. Dneska jsem se vyhnul úplně strašlivýmu osudu, já vám to všechno musím povědět. Já jsem totiž přišel k mojí misce s granulkama a zjistil jsem, že tam skoro nic není. No to byl zase hotový skandál, protože já takhle občas si dám pár granulek a hrozně rád je chroupu. A teď, když tam žádný nebyly, tak jsem si musel zjistit, jestli mám vůbec rezervu. A podívejte se, tam nebylo vůbec nic. Teď já jsem úplnej chudák. Mami, co budu dělat? Teď já vyhladovím. Ten kýbl je úplně prázdný. To je v pytli. Já to z toho asi picnu. Takže to jsou jako moje poslední granulky, ono to musíme jít nakupovat. Naštěstí to zase tak tragický není, protože já dostávám denně půlku plechovky. A ty mi chodí domů v takovýhle krabici. A je to od firmy Dinner for Dogs. A to je strašně dobrý žrádlo pro pejsky. Zkontrolovali jsme si taky, jestli mám ještě dost palmrzku a naštěstí ještě mám několik sáčků, takže to teda naštěstí nepotřebujeme. Protože je ještě zima a já jsem malinký a nemám moc silný kožíšek, dala mi maminka svetříček. A sama se taky pořádně nabalila a společně jsme vyrazili k Fressnapfu, což je obchod, kde se dají koupit věci pro pejsky, jako třeba žrádlo, nějaký jiný věci. K mojí velké radosti nedávno otevřeli jednu filiálku kousek od našeho domu, protože tam můžu s maminkou chodit. Protože dřív se tam muselo jezdit autem, ale takhle se aspoň proběhnu a přečtu si všude všechny možné informace, které ostatní pejskové někam načůrali, jako třeba tady. Přečetl jsem si zajímavé informace, jako třeba, že Asta bude mít štěňata. A Punťa a Pepíček se skamarádili a vůbec takovýhle samý informace o ostatních pejskách. No a tady to je Fressnapf. To je nejlepší místo, kam pejskové můžou chodit. Tady mají psího žrádla. A já si to všechno vždycky očuchám, abych věděl, který pejsek jsem šel. A tady mají pamlsky, koukejte, co jich mají, ty brďo, to je pecka. Kdybych já byl trošku větší, já bych si hned nahoře nabral. Prošli jsme si několik uliček a maminka pro mě potom vybrala granulky, které mi koupila dneska. A koukejte, je na nich taky obrázek vlka zahradního. Doma jsme granulky naplnili do mého kýblíčku a maminka mi jich trošičku hned dala do misky. Neodolal jsem té labužnické vůni těch granulek a musel jsem jich hned pár sežrat. A pak jsem měl šílenou žízeň, takže jsem se šel napít do svojí misky. A chtěl jsem vám jenom připomenout, jestli máte zvířátka, tak dbejte na to, abyste denně pro ně měli čerstvou vodičku, protože to je pro nás strašně důležitý. Jo, takže jsem zase klidnej, vím, že nevyhladovím, mám kromě svých plechovek a pamlsků dostatek granulek a můžu se nažrat kdykoliv budu chtít. A to znamená, že budu mít strašně moc síly, abych se třeba honil po zahradě s vránama. Nezapomeňte odebírat maminky kanál, jestli se vám videjko líbilo a dát nám paleček nahoru. A nebo nám napište komentář. A nebo ho načurejte někde na patník a jestli půjdu okolo, tak já si ho přečtu. A já vám přeju ještě chlupatý den a budu se těšit na příště. Havaf!